všechny příznivce Truck Racingu a hlavně našeho Czech Truck Racing týmu. Jsme na autodromu v Brně, kde nám našli jeden den, kde můžeme testovat. Měli jsme domluvené nějaké testování dávno dřív, ale po nehodě ve Španělsku. Auto v pořádku bylo, ale já jsem byl schopný. Teď stále ještě mám veliký hematom, takže jsme rádi, že můžeme vyzkoušet, jestli jsem schopný vůbec jako sednout a řídit za tím volantem. A hlavně, aby jsme si vyzkoušeli, jestli to auto po tom Španělsku je schopný a zase závodit a být v pohodě. Já jsem schopný jet, auto funguje taky dobře, tak jsem hrozně rád. Na brněnský autodrom jsem se vrátil po 20 letech, naposledy jsem tam byl v roce 1998, to bylo ještě Škoda Xena, tak jsme tady testovali. Okruh je prostě úžasný, 15 metrů široký, je tady převýšení, hodně zatáček, klesání, takže se prostě auto nechá naladit do levej, do pravej zatáček, rychlý zatáčky, pomalý zatáčky, zrychlení, prostě úžasný. Úžasný okruh, úžasný zázemí a jsem rád a patří poděkovat brněnskému autodromu, že prostě nám vlastně našel ten jeden den a můžeme tady vyzkoušet a můžeme tady prostě být a zkoušet. Samozřejmě na novou sezonu máme připravené nějaké vylepšování, které jsme již chtěli vyzkoušet, ale nebyli jsme schopni, takže přijdu tam nějaké technické změny udělat tak, aby jsme se zrychlili. Toto už ke konci mělo docela dobrý výkon a hlavně i ten podvozek byl dobře sladěný, že už se nechal bojovat o ty přední příčky. Trošičku ta smůla se nám letěla na paty celou sezonu, ale prostě to tak je, nebudeme brát kdo, co, jak bylo. Prostě musíme koukat dopředu, jsme optimisti, jinak bychom to dělat nemohli, takže máme nějaké vylepšení, takže okamžitě hned po testech začneme makat na autě tak, abychom byli schopni už na jaře brzo testovat a vyzkoušet ty změny, které chceme prostě dělat. A bude to hlavně to budou změny na podvozku, bude to na rozložení nějakých jiných věcí na autě, tak abychom měli lepší těžiště toho auta a věřím, že tohle se nám všechno vyplatí a budeme opravdu dělat ty přední příčky. Chtěl bych všem našim fanouškům, příznivcům Truck Racingu, našim fanouškům bych chtěl popřát vlastně, ono je to do Vánoc ještě daleko, ale chtěl bych popřát krásné svátky, hlavně pohodu a klid a neřešte problémy, které nejsou. Prosím vás, smějte se na ten svět, je krásný, i když se vždycky nedaří, tak ale zase přijdou ty chvíle, kdy je zase líp. A pojďme do toho roku 2019 prostě s tím, že bude lepší a přeju vám to všem a děkuju všem za podporu. Děkuju. We'll be right back.